Znáte pořekadlo, že štěstí si za peníze nekoupíte? Tak nyní je i vědecky potvrzeno studií, která trvala 75 let. Pojďme si říct, co vědci vyzkoumali v oblasti štěstí člověka. Za prvé, vědecky ověřené podmínky pro štěstí jsou dobrý spánek, smysluplné a zdravé sociální vazby, nehonit se za penězi, ale hledat ve své práci a životě smysl. Smysl ve všem, co děláme. A to nás bude dělat šťastnými. Za druhé, zde je však třeba říci, že si za peníze opravdu štěstí nekoupíte, ale můžete s nimi tlumit stres všedních starostí. Za třetí, lidé ve věku 25 a více let mají tendenci být méně šťastní v den svých narozenin, protože mají tendenci porovnávat své dosavadní životní úspěchy s vrstevníky. Toto je mimochodem i aktuální problém sociálních sítí, kdy se vrstevníci předhánějí, kdo má lepší káru a dovolenou, což může velmi snadno vést ke smutku. Za čtvrté, trajektorie štěstí v průběhu života člověka je křivka ve tvaru písmena U. Lidé ve věku 20 let bývají nejšťastnější, dokud ve 30, 40 a 50 letech nepřibydou povinnosti. Štěstí znovu nabere na síle v 60 a 70 letech, kdy nároky na život klesají. Za páté, chroničtí uživatelé nikotinu a alkoholu, což znamená více než dva nápoje týdně, uvádějí nižší úroveň štěstí než abstinenti. Za šesté, žádný neurotransmiter není zodpovědný za stav štěstí, ale je vědecky dokázáno, že nižší hladiny dopaminu a serotoninu jsou spojeny s depresemi, zatímco vysoké hladiny jsou spojeny se štěstím a euforií. Co vás dělá v životě šťastnými? Napište nám to do komentářů a my vám připravíme pokračování s vědeckým návodem pro štěstí.